A vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude o tom, jak vypadá můj pokoj. Protože jsem nevěděla, co mám natočit. Každopádně doufám, že ty videa dám nějak k sobě. Kočko. Takže tak. První video mi přišlo celkem úspěšný. No nevím, jakože byl taky normální. Ale... Takže jo, já si myslím, že můžeme jít na to a že vám konečně ukážu, jak tenhle pokoj vypadá. Nikdo tu není. Takže já si myslím, že můžeme začít, jak teda vypadají moje dveře. Nic speciálního. Tady mám teda zrcadlo. Wow. Ze skříní s malým množství oblečení. A to říkám pořád. Ale vy jste se nepřišli přece podívat na moje skříně, ale na to, jak to tady vypadá. Já si myslím, že tady můžeme začít tady od té horní poličky. K tomu patří ty hodiny. Aspoň víte, kolik je teď hodin. Když to točím. Tady je takový jakože sprchový balákrem, který vypadá hezky, já mi hrozně to vypotřeba, protože strašně hezky voní. Tady mám rámeček, do kterého je milý to dávat si fotky, protože se mi líbí už to, co tam jakoby je. Tady mám nějaký sluneční brýle. Tady mám sešit, do kterého občas něco nakreslím, ale jakož vypadá taky hezky, tak ho mám tady. Jsem ještě po anime festu přijdu nějaký plakáty a tak. Tady máme samozřejmě světýlka. Světýlka tu mám hodně ještě. Tady mám si takový deník, do kterého se píše třeba jednou týdně a popíšu třeba tři stránky o tom, co jsem dělala, jedla a tak. Lapač snů, který je strašně krásný. Kapesníky, protože ty jsou v noci potřeba. Pití je taky v noci potřeba. Tak, tady je lampa, která je, by the way, mega cute. Já když rozsvítím, tak jakože zelená, chápete? Pecka. Tak jo. Tady mám takhle jakože detnou tašku, která je taky jako hrozně cool a jakože já ji i normálně nosím, ale mě se líbí, jak je tady pověšení, že to vyplňuje to místo. Jako další, k tomuhle plakátu Fairy Tail mám takový menší příběh. Prostě mi ho koupil taťka a řekl mi, že to mám jako motivace, abych se na to anime podívala. Takže Fairy Tail jsem neviděla, nerysujte mě. Snad se mi bude líbit aspoň. Tady mám takový řetěz, který si dám dneska na džíny. Plakát My Hero Academia, protože My Hero Academia, to je přece život. Tady mám prostě taky poštáře lampu, která se dá jakoby různě tak jako naklánět. Takže je v noci fakt dobrá a má tři úrovně světelnosti, takže super. Tady mám takhle jakože deku. A v tom, jak jsem lezla nahoru, tak se mi to trochu zmuchlalo. Tady mám Bakuga, kdybyste ho ještě někdo z mýho Instagramu neznal. Takhle vypadá z jedné strany. A takhle z druhý. Můžete říct, která strana je hezčí. A já ho rádím zase zpátky. Tak. Potom tu mám tady ten obří Pokémon plakát. Protože jsem taky Pokémoňák. Tuhle z tu Naruto čelenku. Která je úplně jakože... Nevěděla jsem, kdyby mám dát, aby byla hezky, tak jsem ji dala sem. Tady je další světýlka, který pokračuje až sem. Tady mám prostě seznam všech mých zhlédnutých anime. Vlaječky, že jo, nesmí chybět. Tady je celá moje rodinka. Taťka, já, mamka, Luky. Práže a originál. Já jsem jako originál, chápete? Tady je rozvrh mých hodin. Jedno půlka, nic moc. Avengers Endgame lístek. Mirai dívka z Bosnu, jsou moje první anime v kině. Fakt, jedno mojí dobrou kámoškou. Maggie Klepačová se jmenuje na Instagramu, takže když tak hoďte follow aspoň. Tady mám takhle jakože odznáček z Japonska. Fairtrade. Anime. Rem a Ram, Miku a Naruto. Když se posuneme takhle hezky dále. Tady mám obří, ale fakt veliký plakát Kanekiho. Který se mi hrozně líbí a vlastně to byl úplně můj první anime plakát. Takže tak. Jako druhou tu mám jednu z nejlepších holek ze všech
Ryuko Matoy z Kill la Kill. Pokud jste neviděli Kill la Kill, tak se na to určitě podívejte. Tady mám jenom, podotýkám jenom nějaký skupiny, který poslouchám. Twice, BTS, EXO a Blackpink. Tady mám, prosím vás, fotku naší třídy ze sedmičky. Tak, přecházíme tady k mému stolu, pomalinku. Tady mám všechny moje arty, by the way, ten já to se mi moc nepoved, ale vždycky to, co jsem naposled, tak mám tady takhle vystavený. A mám to prostě nějaký postavy, co když mám toho už fakt dost, se mi to začíná kupit. Takže tak. A dneska vám nebudu ukazovat moje arty. Tady mám připínačky na stěnku medvídka, tady Miku, jakože kartičku. Tady jakože nějaký quotes, jako keep calm and love me, Kyu Hatsune. On to zněl strašně divně, ale chápete, já nebudu proč mluvit anglicky. Tady, že jsem byla nedávno na youtuberingu v Brně. Svíčka nesmí chybět, jako každá estetik výzdoba v každém pokoji. To jakože něco mezi estetik a otaku, nebo napište, co by to podle vás mělo být. Tady mám nějaký jakož krémíky a všechny takové ty blbosti. Strašně moc knížek. Tady pokladničku a zase věci, co mi nikam jenom nevejdu. Tam mám K-On plakát, K-On momentálně sleduju a zatím mě to fakt jako baví. Takže tak. Obří plakát, ze kterých jsem byla fakt šťastná, a neškeně My Hero Academia. Já vím, že jeden My Hero Academia už mám, ale tady ten fakt boží. Vidíte ho, je fakt velký. Tady mám sluchátka, Beaty, tady mám kapesníky, že jo, nabíječka, notebook, tady mám sluchátka, myš. Já jsem si udělala stůl, takže jí vrátím se zpátky. Tam zase nějakou krabičku, stojan na tušky, tady mám už samotný monitor s dvěma bednama, vidíte? A tady mám fotky s mýma kámošema, tady mám flašku, kterou už mám stejně dopět, takže nevím, proč to mám. Já jsem na tenhle room tour, jako vůbec nejsem připravená, jo? Ale OK. Tady mám zase ve vitrínce nějaký kravenky, že jo, na kreslení, protože já mám tak 3 tuny pastelek. No, co říkám, tak já bych se učit, co? Po videu se budu učit. OK, přicházíme sem. Tady je moje obří okno s výhledem na Hněvín. Sice z přízemí, ale výhled jako výhled, ne? Tak. Tady mám všechny možné kraviny. Tady mám gumičky a ponožky, to je takový trojšublíček. Tady mám potom takovou knížku, podle které se často řídím, když kreslím nějaký postavy. A je fakt, je to dobrá. Takže jo. Hele, prosím vás, já mám jako 2 MacBooky, jo. Ne, nemám, mám v nich jen krabice, jo. A mám tam narvaný zase plno věcí. Tady mám všechny čoukry, naušnice a tak dále. Tady mám všechen make-up, štěcené. Všechny prostě make-upové věci, stíny, tušky, blablabla. Tady mám prostě nějaký úložný systém. Tady mám nějaký zase krémy, deodoranty a tak. Tady mám krabička z všech mých mobilů a od slunečních brýlí. Tady mám teda jednu kytku, umělou, protože mě živá nevydrží. Tady mám také 2 hrnky, protože jsem milovník kafe. Kafe je život. Takže mám tady nějaký pouzdra, mangy, Naruto, Bleach a Útok titánu, jak svara, nebo Atagon, tady ten Útok titánu. A držíme to krém. Další to mám moji úplně první figurku, Miku Hatsune, a fakt se mi líbí. Jo, je fakt cute. Death Note samozřejmě, kdybych chtěla někoho zabít, náhodou. Tady mám Ella z Death Note. Tady mám všechny voňavky, Airpody, GoFlex, ne, keď tam jsou zvyše za 3 kila, protože od takovou trácí peníze za sračky a za všechny možné kravinky a blbosti s anime. Tady jsou 2 knoflíky, co mi opadly z cosplay a brusy, musím někomu říct, aby mi je přišel. Ano, cosplay se nešiju, cosplay mám kupovaný. Tady mám krémy na nohy a zase nějaký blbosti. Tady mám šidíčko, se kterým stejně nešiju. Paruku na olej, ze kterou musím někdy prostě občas rozčesávat. Lampu zase, tady mám zase nějaký to
nějaký hry, barvy na vlasy. A jsem dala, prosím vás, já když jsem byla v třetí třídě, tak jsem byla já ve třetí třídě. Wow, všichni se nasmáli, dobrý. Tady jsme nebyli. Tady je, prosím, byla jsme zrcadlo. Vypadám fakt uchvatně. Já vím, tady je moje zrcadlo. A tady mám štětce v takovém Starbucks kelínku, na kterém je napsáno Juka, takže jo. Tady mám lampu, prostě když nevím něco večer. Fotka s kámoškou, že jo. Maggie Klepačová na Instagramu. Tam jsme spolu v kyně, takže ji sledujte, už vážně. Tady mám prostě všechny hřebeny a tak. A nějaký diáře, prášky. Ne, Xanax fakt neveru. A na mám krabičku od Miku, jestli ji vidíte. Ano. Tak jo. Dobrý. Nevím, jak dlouho jsem tohle video točila. Má to 10 minut. Stejně se na to nikdo nepodívá. Video je podívat stejně ten uchvatný náramek. Oh my god. Vidíte ho? Víte, kdo? Víte? Napiš, pokud víte, napište mi, z jakýho je to anime. Pes takovýhle náramek. Rozkošnej. Jakože jde o ten znak, že jo. Nezaostří se to. OK, takže tohle bylo všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám můj room tour líbil. Pokud byste chtěli ještě nějaký jiný videa, tak mi samozřejmě dejte odezvu do komentářů. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike. A napište mi, proč se vám nelíbilo. Pište mi každopádně teda ty nápady. Uvidíme se u dalšího videa a ahoj.